Potom druhá věc, co tady mám, v 8.6.2016 Rada města přijala pravidla pro vyřizování připomínek a podnětů občanů. Bohužel úřad jí nezaregistroval tyhle ty pravidla, nebo se jim neřídí. Já jsem totiž posílal na podatelnu, kdy to bylo 19. ledna, podnět a společně s dotazem, ten podnět byl jednak ten, že ve smlouvě o koupi zametacího stroje je chyba a to taková, že tam nekorespondují částky s daní a bez daně. Je to špatně spočítaný, jenom jsou to prostě dvě čísla pod sebou a jejich násobek není 1,21, jak by mělo být podle DPH, takže nicméně to by asi ani tak nešlo, zdá se, že s tím nikdo problém nemá, ale mě trošku vadí, že na ten podnět vůbec nikdo nijak nereagoval, nikdo mi nedal vědět, jestli vůbec ten mail někdo čet. Já jsem teda předpokládal, že asi podatelna nefunguje úplně správně, tak jsem, nebo někde se to jako zadrhlo, tak jsem to po týdnu poslal znovu bez odezvy. A to úplně mě trošku mrzí, že nevím doteď, jestli ten e-mail někdo čet nebo nečet. Tak bych chtěl vidět, jestli ho někdo četl, jestli víte. 19. ledna, jsem rád, že mě jako posloucháte, když k vám mluvím. A no, to je právě vidět, jak posloucháte. 8.6. přijela Rada města. Nejsou oni lepší než vaše, to jsem si jistý. Následně 25. ledna jsem ten e-mail přeposílal ještě jednou. Nikdo na něj nereagoval. Další, co jsem se v tom e-mailu ještě ptal, jestli, že vlastně není jasný, jakou specifikaci toho zametače máme, protože ta příloha, která je vyvěšená na stránkách města, je taková, není to specifikace, je to nějaká obchodní nabídka, to vypadá, ale není to specifikace kupovaného stroje. A chtěl jsem se zeptat, jestli teda ten stroj, který tu máme, jestli má klimatizaci nebo ne. To vám můžu odpovědět, má. Ale jinak ty odpovědi asi kolega Čermák předpokládám, že zkromažil, že ho nějakým způsobem odpovídá. Ale no, že má klimatizaci, to vám můžu odpovědět. Dobře, jsem rád, že to pan kolega Čermák zkromažďuje, nicméně ty pravidla pro přijímání a vyřizování připomínek ukládají odpovědi do 5 dnů, což už bylo teda, pokud můžeme správně počítat.